sekundová zahřívačka. Ano, Damian Bojdol z Polska, tuším, že? No, přesně tak. Takže opět polský styl, prostě Poláka poznáte, jak podle stylu motorky. Oni prostě mějí motorky, mají všechno stejně, tak samozřejmě ten styl jízdy a je velmi podobný. Prostě pan. No, se to tam nasáčkou, napřed to tam. A největšího faktáče. Na místě osychá trak, to bylo výborné, kdyby to na to třeba všichni skupinovou suché. Ale prostě marně, no, když je to suché, tak prostě najedeš z toho mokra a prostě ta pneumatika nedrží, no. Po té první pětky uvidíš, že to nehraje žádnou roli. Když máš vymleto, tak je ti jedno, jestli to mokré nebo suché. Ne, prostě mlínek. Tak! Chcete nazvat a jdeme hned na to. Pěkně sprutka, taková výjimka.